Víš, on mě drží oboma. To koriguje do tam toho směru na tu hlavu. Ne, bod, nebo ten činák. Jedna ruka. A teď vy jako úke, jste jako uvolnění. Aha. Tam vlastně reagujete, jak jsem se už o tom bavil, tím hereckým způsobem, že jakmile je tady něco přemo, tak se k tomu snažíte vyhnout. V našem případě tím pádem. On mě tak dělá. Ten činák je, já tam spadnu dřív, než to mám na ksichtě. V okamžiku, kdy je to na ksichtě, tak už nic moc. Takže, vrchní ruka. Spodní ruka. No a to vás naučím vlastně. Ten činák je dělat, takže jdete tímhle způsobem. Ten činák je naprosto příjemný. A zase uděláte tělo, ta moje ruka. A, dobře.